Do Ben z gry u šestýho, nejspíš dílu z našeho let's play ze serveru minuj.cz a dneska, haha, půjdeme po troj goga. Uh, protože a jelikož on si furt země dělá srandu, že jsem holka. <laughs> a všelijak mi píše only grow a takhle a já jsem psal jen počky a on si to asi jak. Hmm, si ze stále srandu, tak jsem se rozhodl, že vy to nevím. Všichni se navíc psali, že chcete trochu trolení a já jsem jako to nedělám kvůli tomu, to dělám kvůli tomu, je jsem malka. Takže, uh, hm, huh. nemám stony tady to třeba na to je jedno. Jednak mi padla teď brambora z zombíka, což bychom potom mohli udělat někdy farmu. Každopádně, mám tady připravenou trolící truhličku. <laughs> a máme tady, ou, nebudu vám říkat teď, na co to všechno je, uh, to vám snad povím cestou. Jinak jsem tady docela v nevšední ne hodinu, dá tak říct. Prostě, nevím, ještě tady nikdo není na mainuj. Takže jenom doufám, že Gogo nedorazí teďkon, protože to by byl trochu fail. Každopádně, nevím, jak tady ten díl bude dlouhý. Jinak tady byl takový obrovský kopec, a ten jsem skopal. A ještě mi někdo ptá, jestli můžu dát home sem do skladu, což je docela dobrý nápad, takže set home. Tak a jdeme na spawn. A zajdeme za Gogošem. Uh, myslel jsem na dost věcí a myslím, že by to mohlo docela vít. Uh, plánuju tam hezky něco hezkého postavit. <laughs> Kecal jsem s nosíkem a já jsem nevěděl, co jako mám udělat, protože už tady hrozně jako věcí bylo, jako třeba Joker udělal Peklo Krafovi a tak vůbec. Ale tak nosík řekl, ať tam mu postavím něco. <laughs> něco. ne, dá, jak to říct. No a každopádně vidíte, jak jako myslím, že to není tak daleko, i ze spawnu se tam dá dojít rychle, ale teď, když jsou tady tyhle ty cedulky a všechny ty cesty v tom nedru, tak proč to nevyužít, je to přece jenom asi rychlejší, měl by to být nějak 8x kratší, ale nevím přesně kudy. Byl jsem to tam i oblídnout a vím, kam to, kam to chci postavit. A jsem docela zvědavý, jaký na to bude mít reakce, a to vůbec dá volné jako video, protože já... Gogofil, jo, to bude ono. <laughs> Uh, protože uh, já to vydám už asi dneska, natáčím to dneska. A on kdy to tam vydá, to nevím. to, to on to třeba skopuje na off screen a nebo vůbec nic říkat, to já fakt nevím. Každopádně se na to vrhne. Vůbec teď on nech tady hrozně staví, tak já vůbec nevím a, jsem jsem docela zmatený z toho. Každopádně, já to asi začnu stavět a uh, nevím, jestli vám vůbec říkat, co to je. To snad poznáte. A já nebudu ani házet timeps a to postavím normálně takhle. Uh, jen si tady tak proházím, protože ten základ bude samozřejmě subsidiánů. To je taková nejlepší trojící metoda. Mám ho 10 staků a potřebuji či, takže raz, dva, tři, čtyři, pět. 5x5, pět, 25 pět, kostek a mám toho. Jo, takže 5x5 to udělám asi. Že jo? Takže raz, dva, tři, čtyři. Aha, tak jsem se jenom 4, takže raz, dva, tři, takhle. <laughs> Nějaký z vás už možná tušej. Já jsem to říkal jenom fakt pár lidem, těm co, hlavně těm, co hrajou na mainu, takže kdo z vás hraje na mainu, tak to už asi víte. Každopádně, vy se to všichni dozvíte. Mám to obsáhlo docela dost, takže doufám, že mu to aspoň zabere trochu práce. Ale přestane mi říkat, že jsem holka, protože to se mi opravdu nelíbí. Protože nejsem holka. <laughs> A furt only girl. Hmm, teď uvidí. <laughs> doufám, že <clears throat> Mě třeba nebude chtít vrátit všechny ten obsidian zpátky. Každopádně, u. To je docela výhled, jo. Jsem zrovna, jak slezu dolů, asi potom. Měl jsem si říct nějakou perlu. No jo, to mě nenapadlo. Každopádně jsem potom můžu dojít třeba znova, až tady to dostanu a udělat nějaký detaily z toho nedreku. Počkej, teď mi došlo, že to dělám nějaký moc hubený. Mhm. Mm to je moc hubené. Teď to dole budu muset rozšířit, protože to bychom byli úplně někde nahoře, což se nechci. Protože... O, oh, ještě mám bodky s feather fallingem, tak to dobrý. A tak na každou stranu u dvě šlo by to, šlo by to, takže... Takhle... tady zastavím. <laughs> rozhodně, uh, nějaký lidi psali, ať něco griefů při a tak a to rozhodně dělat nebudu. Protože Hmm, to prostě to se nedělá. A říkali třeba, ať někomu vykradu truhy, a to, to, jako fakt já někomu do truhy les nebudu. Ani mě prostě, jako ani se tam nebudu koukat, prostě mě nevadí, co tam má, prostě, ať tam má třeba, nevím, schovanou, Ne, fakt mě je to jedno. A hlavně se to nedělá, prostě, to, to fakt ne. Hlavně taky nic nebudu griefovat, tady mu něco bořit, když se s tím stavěl. Tady to, když jakoby vod, uh, jakoby rozbije, tak pod tím bude mít všechny svoje stavby, co měl, takže by to zase nemělo být tak hrozné, i když by mu mohlo zabrat aspoň trochu práce i to děčit. Tak. Jinak vůbec nevím, kdy jsem chodí Google, jenom vždycky, myslím, že až k večeru, takže by se měl mít ještě dost času, jinak jsem přesunul dalšího přidány. Vidíte, že jsem třich měl docela dost, těžil jsem to docela dlouho. A tam má tu slípku legendární z té farmy. To je ono, co tady třeba znáte jeho videa, což asi znáte úplně všichni tak to vidíte jenom s tím texture já můžu, bez toho mi to tady připadá docela úplně jiný. Ten texture fakt jako to, v tomto tvojí paupe luxusně, to o tom žádná. Každopádně já budu hrát s defaultem, ha. Tak počkat. Ty teď nevím, jestli to jsem to neměl ještě trochu rozšířit. Každopádně, neplánu uh, neplánuju tady dělat jenom obyčejnou nějakou kostku, to rozhodně ne. Vy, <laughs> uvidíte, co to bude. Jinak doufám, že mi to Fraps nahraje správně, protože minule mi to nahrá úplně nějak špatně a musel jsem to dělat úplně přes jiný program a byl ten soubor úplně obrovský a dával jsem to na net úplně hrozně dlouho, protože jak víte, tak já mám pomalý internet. Tady to si mohl dát asi jako timelapse, co? So. Mě teď napadá. Hmm. Asi ne, nedám to jako timelapse. No už toho tolik nebude, to za tolik těch staků nemám. I když, <laughs> je jich docela dost. Počkat, jo, tak ještě to bude za chvíli postavený. To <laughs> že docela mě zajímá, co bude říkat na to, až přijde. Na <laughs> to je tady to postavený. Uh, jinak nosí, říká, že uh, se mu to bude. Ne, neříká, že se mu to bude líbit, říká, ať tam postaví něco, co se mu bude líbit. Tak doufám, že se mu to bude líbit. <laughs> A taky to potvrdí, to, že asi nebudu holka. Teď už asi musíte všichni tušit. Já tady nebudu říkat úplně na nevím, plnou hubu. No, ne, jestli to tak říká, ale každopádně uh, nebudu nic říkat. Vám to snad všem dojde. Nevím, jestli použiju tu bílou vlnu, ale tu růžovou určitě nahoře. Tak doufám, že to je aspoň nějak trochu velký protože jestli to bude nějaký malinký, tak jsem měl ještě nakopat víc toho obsidiánu. Co nakopat jen tak malinko. <hý> Jinak někdo psal, že Goga už trolo hodně, hodně lidí, ale já myslím, že kdo tady za ne? netrolo, jediný kdo ho vytro trochu víc byl Ježích, což byl s nějak A taky jste psali, tam dám trapdory a já prostě to nechci kopírovat něčí cizí nápady, když prostě to je jasně Ježícha. Tak, když zase neříkám, že nikdo nemůže už nikdy trojit Rabdorama, ale tyjo, přece jenom tomu samému člověku na tom samém serveru, to už by bylo přece jenom hloupý. Tak, a i to si myslím, že taky dobrý troll. <hým> tak, jinak mám ještě hodně toho nedreku, ten nevím kam všude narvu. Každopádně bych se ho chtěl trochu aspoň tady ve okolí trochu dát, ne, rozhodně ho nebudu asi dávat ani všechen, jen jsem si prostě chtěl připravit, aby se mě přesně plný inventář. A bylo to vychytané, jednoduše. <hým> Tak, tyjo, toho obsidiánu je nějak víc, než jsem si myslel. To z toho dlouho jsem se ne? Tak, teď udělám ještě ke okraj. No, jo, ale teďka máme, máme už růžou vlnu. A hehehe, Teď už to musí být jasný úplně každému. Teď, k, komu to není jasný, tak... Buď. Spí a nekouká na video a jenom mě poslouchá, což... upřímně řečeno, já taky docela často dělám, že spíš jakoby třeba let's play poslouchám. <laughs> ale, kdo na to kouká, tak tomu to musí úplně jasné, ale že se na to potom budeme se kouknout ze spodu, jak to vypadá, proboha, já, já jsem čekal, že mi to, že to budu mít hrozně ty vlny a ono, zase tolik toho není, počkej, tak se jdem kouknout ze spodu, au, hop, psa, <laughs> to že, jeli, to vypadá úplně hloupě, ne, musím se dostat nějak nahoru, co mám tady, to mám tady, krůma, teď si přijde a <laughs> spavne se dovnitř, to bude se vtipný. Doufám, že tady nemá někde spawn po, jako spawn po, že někde tady neskončil, když to minule vypínal. Ale musíme tady to udělat jinak, tady to nesmí mít, a ah, vyjet nahoru. Tady to nesmí mít ty dvě vrsty, protože to vypadá divně, takže krumpáčem to jde rychle, jo, docela jo. Tak, tady to tak je skopem. Musím to va jednu snížit, protože já jsem že to bude vypadat dobře, ale ono to asi tak dobře nevypadá, ono to vypadá co hloupě na druhou stranu. Tak, teď, teď, do toho neví, tak jo. <tějí> tak už nevím, jak mu on to má na podobě. Teď jsem to mohl ještě tady nějak. Hmm. Já nevím, jak to zlepšit už. <laughs> no, tady, já jsem, kdyby jsem, to udělal širší, tak je to jasné, ale tady na no, takových rozměrech. Možná by se mu tady mohl vykopat, tady ten dá to ještě růžej, Já mám, je tady to ta efficiency 5, nebo není, počkat. Je to efficiency 4, ale tak stejně. To by se měl mít vykopaný hnedka protože já potřebuji, by to taky trochu vypadalo, aby tady nebyly prostě jen tak hloupý obsidiány, tady, ty, tady ten zbytek můžu dát někam dolů, můj jako překvápko třeba někam, nevím. A každopádně, kolik tady toho ještě mám, ty jo? Ten se jsem udělal nějaký další, myslím, že by to mělo být asi 15 obsidiánů. Tak. Jinak zase, teď hodně dlouho trolit nikoho nebudu a... To je z toho, no, hodně dlouho, nějaký čas, dokud mě se někdo nebude něčím trolit, jako třeba gogo. -go? hmm. <laughs> tak nebudu chvilku někoho trolit, protože to by bylo jenom místo minu, by se to jmenovalo, mohlo jmenovat troluj. A to já nechci, ale taková, ale občas sraníčka nevadí. <laughs> teď tady tomu se znič. Tak. Hopsa, hopsa. A teď kon. By to mělo vypadat mu mnoho líp. Tak pojď, nedrek, ten se kopil úplně krásně, tomu určitě ani vadit nebude, že mu sem dám pár staků. to <laughs> víte, že mu to bude vadit, ale tak co? Hmm, nevím. Měl bych to ještě trochu zvýšit možná, co? Vlastně když to zvýším, tak to nebude... Hmm. Hmm. Já už možná vím, jak to vylepšit. Tak jsem nakonec myslel, jak to mám připravené, nakonec to moc připravené nemám, ale tak to se dá dělat. Život je krutý. <laughs> já to tady musím zvýšit všude okolo. Já zvýším všechny ty okraje, aby to bylo celkově takový... Jo, já už vím, jak to udělat. Haha, já jsem na to kápnu, já tu vlnu nebudu dávat dovnitř a ji dám jenom po stranách. Aby to bylo jasně vidět, že tady něco je, že to není jenom prostě hloupá obsidiánová kostka. Tady to vemu takhle. Já jsem si vidět asi nůžky, ale na to jsem si nepomyslel. Tak. A teď Tak. Teď si mě někdo sleduje na dynmapě, tak asi moc tuší, co tady vytvářím, sakra. Ale tak co, jako se rozmáhá dělat normálně let's play z din mapy, což moc nechápu lidi, kteří chodí a nahrávají din, din, mapu a pak to dávají na YouTube, ale tak je to jejich styl. Ještě by to mohli. Gordon se napoje. Já jsem se že tam je Gogo, -go, to je, jak jsem. Uh... Ahoj. Můžeš pozdravit do videa. Tak. Můžeš to radši napíšu, že natáčím, aby tady nepsal nějaké věci, které by se tady psát třeba neměli. No, neměli. Měli, ale nebylo by dobý třeba do nějaký Skype někoho nebo tak. <laughs> Duben lidi, jo? To je postrefek pán. Tak. A teď mu skočím dolů a mělo by to vypávat něco líp. Nevím, jestli to je nějaký krásný. A jo, už to vypadá, že to něco trochu je. Teď ale nevím, by se tam dostat. Takže tam, já jsem tam chtěl zničit ten nedrek. Aha, uh, uh, uh. každopádně tady nějaký můžu nechat, ale aby tady nebyl takovýhle sloup nahoru. To by se mi Nelíbilo, to by nebyl správné dílo. Tak. Uh, hop, hop, hop. A ještě jsem nikdy taky nikoho na 7 netrole, takže je to takový zajímavý pocit, kdo to nezná. <laughs> každopádně zase tak mu to tady dávat nebudu, jen tak občas prostě sem dám nějaký postele. Sem dám nějaký nedrajek a ještě odu trochu zapalovat. Hlavně to nechci, aby mu tady něco schořilo, to je byl fakt sviňárna, to nechci. E, asi tady tam oheň dávat nebudu, tady to nechám jen tak jako to, e, jen tak takhle. Tady to klidně asi zapálit můžu. Hop. A tady taky. Tady to ničemu myslím, že ne. I když tomu dřevu nahoru možná jo. Já mu to tady nechci zapálit. Tak to tady jen tak narvu, no. Ou, cedulku jsem se nechtěl. To ještě musím taky potom napsat cedulku. Tak, Tenka trochu obsidám, ten, ten to se kope rychle, tomu vadí se ne, nebude tak hrozně jako ten obří penis tam nahoře. Oh, já jsem to řek, sakra. Tak, tady mu to tak jak přiděláme krásně. Teď by se mu dát možná trochu timelapsu, asi jo. Takže, hmm, Uvidíme se asi po timelapsu. Tak jsem tu a dal jsem sem trochu nedreku, říkal jsem, to tady budu úplně zaplňovat, když tam bych sem ještě mohl dát. <laughs> uh, jednoduše. GG <laughs> potrvo. Nechci mu tady dát úplně všechno, protože jsem se zase zbláznil já tím klikáním a zase jako nechci ho nějak jako zabít. <laughs> ne, tady to nedrek, ten je ještě v poje, tam to si bude možná horší. A... a vůbec nám představu, jak to video bude dlouhý, každopádně doufám, že se vám líbilo, Uh, příště už budeme pokračovat normálním stylu. <laughs> Doufám, že teda se se aspoň trochu pobavili tam nad tím nahoře penise. A <laughs> uh, uvidíme se u dalšího, vid hmm, u dalšího dílu z Minu nebo z čehokoliv jiného. Budu se těšit a uh, ještě sem kladám nějaký nedrek. Uh, takže se mějte a uh, dávám nedrek. A čau čau A teď mi vlastně došlo, že haha, My jsme vlastně vůbec mu nenapsali nahoru nějaký cedulky, takže ještě nic konec dílu, ještě musím něco rychle dodělat Musím mu tam napsat nějaký hezký vzkaz Aby věděl za co to všechno <laughs> Hop Čka, Tady to dáme třeba Ne mm, sem Ahoj Go, go, school. <laughs> To, jak mi říkáš, že jsem holka a only girl, se mi nelíbí. <laughs> Čekat. Tak, tady máš za to ...malou odměnu. <laughs> tak. Tvůj milovaný... <laughs> a, a tak to už bude fakt všechno. <laughs> Víc myslím, že jsem na nic nezapomněl. Takže se mějte a čau čau.